Druhé téma, které dnes vláda projednávala, byl sociálně demokratický návrh ústavního zákona o referendu. I tady, ačkoliv jedna z vládních stran Věci veřejné má ve svém programu jako klíčový bod podporu referenda, tak vláda k tomuto našemu návrhu zaujala negativní stanovisko s poukazem na to, že ve vládním koaličním programu tedy je obsažen institut referenda. Já si myslím, že je důležité, abychom uvedli tuto věc na pravou míru. Sociální demokracie předložila skutečný návrh zákona o referendu. To není žádná hra na referendum. My jsme jasně navrhli, za jakých podmínek má a bude mít vláda povinnost referendum vyhlásit. Zdůrazňuji slovo povinnost. Jestliže 200 000 občanů podepíše petici, nebo o to požádá 80 poslanců, či o to požádá 33 senátorů, tak vláda by podle tohoto našeho návrhu měla povinnost referendum v každém případě vyhlásit. To je obsah naší novely, respektive naší normy, kterou dnes bohužel pravicová vláda odmítla. Co je obsaženo v koaliční smlouvě ODS, Věcí veřejných a TOP 09? Tam je obsaženo to, že v případě, že se sejde 250 000 podpisů, bude mít vláda povinnost předložit do parlamentu ústavní zákon o vyhlášení referenda. Ale to je přece možné již dnes. Není potřeba k tomu žádný podpis. Stačí rozhodnutí jednoho poslance, který takovýto návrh předloží, a do poslanecké sněmovny, po případě návrh senátora, který takovýto návrh předloží do senátu. K tomu přece nepotřebujeme koaliční smlouvu a nepotřebujeme hru na referendum. Já se obávám, že to, co je obsaženo v koaliční smlouvě, není ve skutečnosti dohoda o přijetí zákona o referendu, ale je to jenom past na Věci veřejné a je to jenom podvod na voliče. Protože podle tohoto systému, který je popsán v koaliční smlouvě, tak nikdy žádné referendum nevyhlásíte, protože vláda sice ten návrh předloží, ale pak bude potřebovat pro ně dojednávat ústavní většinu. A víte, jak je to jednoduché v České republice dojednat ústavní většinu. Tuším, že se to povedlo snad jenom jednou nebo dvakrát od vzniku České republiky, aby taková tu ústavní většina byla k dispozici. Takže to je rozdíl mezi tím naším návrhem, kterým je skutečným zákonem o referendu, a koaliční smlouvou, která si na zákon o referendu jenom hraje. Ani tady se nevzdáváme, stejně jako u přímé volby prezidenta, i zákon o referendu budeme chtít nadále tlačit legislativním procesem, budeme chtít, aby šel do dalšího projednávání v poslanecké sněmovně a vyzýváme politické strany, které měly prosazení referenda ve svém programu, aby tento náš návrh podpořili. Stejně jako je vyzýváme, pokud měli ve svém programu přímou volbu prezidenta, aby náš návrh podpořili.